Tak předpokládal jsem, že tady bude spoustu modlení a další věci, ale vůbec jsem nečekal, že budeme například jezdit na kajaku nebo že bude možnost se podívat do továrny Fiatu a další zajímavé věci, například i včera pouť, No jedno z významných poutních míst Sleska, to bylo opravdu zajímavé, s, s, s ostatními národy. Kdybys měl někomu doporučit, proč vůbec je jedna Světové dny mládeže, co by to bylo? Co by byl ten hlavní důvod, proč bys řekl opravdu, jeďte příště třeba na světové setkání? Sice tady mluvím o předprogramu, který je zajímavý, ale nic asi nevyrovná zkušenost být na jedné pláni s stovkami tisíc mladých lidí nebo s desítkami tisíc mladých lidí, společně se modlit, zpívat a dělat takovéhle masové věci, takže to je určitě jeden z důvodů.